Bystřejší z vás si možná všimli toho, že jsem v posledních týdnech experimentoval s dalšími chytrými prsteny na trhu. My se tady tentokrát podíváme na levnou cenovou kategorii chytrých prstenů, a sice prsteny, které vás vyjdou pouze na pár stovek. Hodně mě zajímá, jak bude kvalitní aplikace, jak budou kvalitní senzory, konec konců i zpracování, výdrž baterky a všechny další aspekty, tak se pohledně usaďte a pojďme se podívat, jestli třeba Oura Ring nebo Ultra Human prsten má nějakou konkurenceschopnou alternativu, která nebude stát tolik peněz. No a my začneme chytrým prstenem EQ Ring R3, který se prodává v Česku. Je relativně dobře dostupný a přitom vyjde pouze na 16 stovek, tedy 65 euro. Vyplatí se za tuhle cenu pořídit. Po prvotním rozbalení nepůsobí chytrý prsten za stolik lacině. Očekával jsem plastový materiál, ale prsten překvapil. Je ze slitiny titánu a oceli a na ohmat zas tak hrozně nepůsobí. Je navíc poměrně lehký, sice Ultra Human Air váží ještě o nějaký ten gram a půl méně, ale hmotnost mi vůbec nevadila. Kdy už si ale trochu postěžovat musím, to je tloušťka prstenu. I přesto, že má prsten EQ Ring R3 stejný vnitřní průměr jako Ultra Human prsten, tak ale vnější průměr už je daleko větší. Takže prsten je mohutnější, což vám na prstě bude po nějakým čase dozvadit. Prsten má potom po obvodu v celku originální rýhovaný vzor, k tomu se přidává celkem 5 barevných variant, takže si každý vybere tu svoji. Ale při výběru budete mít nejspíš problém s výběrem velikosti. Na rozdíl od prémiovějších prstenů, tento výrobce nepřidává k prstenu žádnou testovací sadu, abyste věděli, jaká velikost vám přesně padne a takovou jste si potom objednali. Tady ne, tady si musíte vzít šupleru, změřit si svůj prst a až potom tak nějak najít nejbližší možnou velikost. Tohle rozhodně není příjemný nákupní problém. Z hlediska senzorů tady ale najdeme poctivou výbavu. Akcelerometr pro měření ušlých kroků, zelený optický snímač pro měření tepu, červený snímač pro okysličení krve a prsten umí taky změřit teplotu. Na rozdíl ale od ostatních prstenů, který mají senzory odkrytý a zapuštěný do umělý pryskyřice, tak u prstenů EQ Ring R3 jsou senzory schovaný za onou slitinou oceli. To sice vypadá celkem hezky, sjednoceně, ale na druhou stranu, to potom prsten dělá mohutnější, jak jsem říkal, a taky senzory asi nebudou tolik kvalitní, jako když jsou hezky vystouplí a můžou mít přímý dotyk s vaším prstem. Ale o přesnosti senzorů se přesvědčíme za chvilku. Kromě toho potom prstenu nechybí certifikace IP68, abyste si ho mohli vzít třeba do sprchy. On výrobce na stránkách uvádí dokonce i možnost tímto chytrým prstenem plavat, ale jak asi víme, certifikace IP68 neříká vůbec nic o vodotěsnosti, ale pouze vodě odolnosti, takže na plavání tento chytrý prsten fakt určený není. Tomu jsou až potom určený dražší chytrý prsteny, jako Ultra Human, který má certifikaci do 10 atmosfér, tedy vodotěsnost do 100 metrů. Na vnitřní straně prstenu potom ještě najdeme magnetický pogo pin, kterým se prsten dobíjí a z mýho testování vydrží přibližně 4 až 5 dní, což není úplně tak vynikající, jako mají dražší chytrý prsteny, ty dávají třeba 6 až 7 dní, ale stačí to, vůbec to není špatná výdrž. Spíš jenom dobíjení není tolik elegantní, občas se vám pogo pin špatně chytne a prsten se potom nedobíjí, ale tohle se u levnýho chytrýho prstenu dalo čekat. Po stránce hardwareu tady tento levný chytrý prsten není úplná špička, ale zároveň to není ani úplný propadák. Tak se pojďme podívat na aplikaci, která je u chytrýho prstenu, Alfou Omegou. A je to vlastně i důvodem, proč dneska některý chytrý prsteny, jako Oura Ring, vyžadují předplatný, aby mohli aplikaci dále vyvíjet. K prstenu EQ Ring R3 najdete aplikaci s názvem Edge 3. Je to taková ta generická aplikace, která slouží k párování stovek dalších zařízení, ať už náramky, hodinky, senzory a podobně. To by vadit úplně nemuselo, pokud by všechno další bylo v pořádku. První stránka aplikace nevypadá špatně, naopak působí celkem propracovaně, pokrývá kroky, spálené kalorie, nachozené kilometry, ale zároveň i sportovní aktivity a spoustu dalších parametrů. Takže tato aplikace není pouze určená pro měření spánku, ale snaží se být takovou všestrannou aplikací pro zdravý životní styl. To je mi celkem sympatický. Ale nyní začíná většina problémů, který jsem s tímhle prstenem měl. Tak za prvý, český překlad je hodně zvláštní. Sito s kyslíkem. Videoprovozní průvodce, nebo stav vzhůru nazvat jako střízlivý, to je hodně zajímavý překlad. Co mi ale u prstenu vadí daleko víc, je nepřesnost statistik. V aplikaci mám několik dní, kdy jsem podle prstenu naspal 4 hodiny, přitom jsem spal krásných, poctivých 8 hodin, což vlastně potvrzuje třeba i Ultra Human prsten.
A ono to není tím, že by mi prsten byl nějak velký. Naopak ho mám celkem natěsno, takže senzory mají dobrou přilnavost s mým prstem. Spíš si myslím, že tohle je nějaká softwarová chyba, anebo špatná analýza tohohle prstenu, protože těch chyb v aplikaci je daleko víc. Dále prsten u spánku vůbec neumí vyhodnotit REM fázi spánku, jako má třeba Ultra Human nebo další prsteny na trhu. Je to fáze spánku, kterou si hlídám a která je důležitá, protože se vám během ní ukládají věci z krátkodobé paměti do dlouhodobé, taky třeba neutralizuje emocionální zážitky z předchozího dne. Takže si hlídám, měřím a občas vyhodnocuju, ale u prstenu EQ Ring R3 to není možný. Další zádrhel je potom směřením teploty. Ačkoliv to prsten umí, tak ve výchozím nastavení pouze jednorázově. Žádný takový, že by se vám teplota sama měřila, hezky vyhodnocovala a dávala grafy, jako mají další prémiovější prsteny. Kdepak, musíte si pokaždý vzpomenout, zajít do aplikace a vyvolat si měření teploty manuálně. A nebo pokud rádi trávíte hodiny v aplikaci, tak hodně hluboko najdete možnost měření teploty automaticky zapnout, ale po zapnutí se vám rapidně zhorší výdrž na baterku, přibližně na 2 dny výdrže, což je skoro nepoužitelný. Takže tak nějak chápu, proč tohle je defaultně vypnutý. A úplně to stejný je potom u okysličení krve. Nezměříte si hodnotu sami, pak žádná nebude. Jenom s tím rozdílem, že tohle už ani v hlubším nastavení nezapnete. Abych ale prstenu úplně nekřivdil, některý noci a některý dny dokázal vyhodnotit statistiky podobně jako dražší prsten Ultra Human. Nejsou to ale všechny dny, je to pouze pár dní, naopak většina dní ukazuje zvláštní statistiky, spánek okolo 3 až 4 hodin, což je naprostá pitomost. A jsou taky potom části týden až 2 týdny, kdy mám v prstenu, respektive v aplikaci, úplně hluchý místo, žádný statistiky. Výrobce se na stránkách chlubí tím, že prsten si dokáže do paměti uložit až měsíc starý statistiky, ale jak je vidět, tohle nefunguje. Takže to bude spíš nějaká chyba měření nebo nějaká na hovno analýza. Kromě toho jsem musel kvůli prstenu taky znovu začít využívat iPhone, protože na Androidu sice aplikace je, nějaký data si natáhne, ukáže čas spánku, ale po rozkliknutí aplikace neukáže ani nic. Žádný detailnější data se vám nezobrazí, takže aplikace pro Android je nepoužitelná. A předpokládám, že pokud už má někdo zálusk na takto levný chytrý prsten, tak bude mít pravděpodobně i levný Android. Nebude mít jablíčko za 30 000 korun. Když si to tady tak vezmu, tento chytrý prsten umí pár věcí dobře. Například má možnost přes akcelerometr udělat snímek z vašeho telefonu. Stačí rychle zatřepat, to je celkem netradiční funkce. Taky v sekci pohybu dokáže měřit několik sportovních aktivit, a to tak, že vlastně dokáže zkombinovat GPSku vašeho telefonu a tep a další statistiky si natáhne z chytrýho prstenu a vzájemně to zkombinuje. To je taky celkem zajímavá funkce. A k tomu tento levný chytrý prsten podporuje třeba i synchronizaci s Apple zdraví. I přesto vám ale chytrý prsten EQ Ring R3 prostě nemůžu doporučit, protože spánek měří spíše sporadicky, občas na něj spolech je, občas na něj spolech není, a to u zdravotních pomůcek za mě není akceptovatelný. Já zcela chápu, že nositelná elektronika nemůže být stejně přesná jako specializovaný zdravotní zařízení, který stojí mnoho, ale zároveň to nemůže být ani generátor náhodných čísel, protože na ty statistiky spoleháte a řídíte se podle nich. Taky k prstenu je nefunkční Android aplikace, mě fungovala pouze aplikace na iPhoneu, kde ale potom oproti ostatním prémiovějším prstenům aplikace postrádá jakýkoliv konkrétní doporučení, vyhodnocování statistik, takže vy tam máte pouze data a něco s nima dělejte. To není správně. A to nejhorší nakonec, tenhle prsten je jeden z nejméně příjemných na nošení. I po pár hodinách nošení máte otačený prst od onoho nabíjecího pogopinu, který je vystouplý a taky docela ostrý. Takže tohle za mě fakt zcela nefunkční produkt, který se prostě nedá nikomu doporučit, i přes tu nízkou cenu. A tady si myslím, že by si měli šáhnout do svědomí. Některé magazíny, které dělají výběr nejlepších chytrých prstenů, a prsteny si ani nevyzkouší. A potom tento chytrý prsten v žebříčku označí jako dobrý a dají mu stejný počet hvězdiček, jako má prsten Rincon. Ten má o 3 úrovně lepší aplikaci, do které neustále přicházejí nové aktualizace, nové funkce. O tomhle mimochodem informuje můj brácha v naší psané recenzi na webu geekboy.cz, protože Rincon neustále používá a testuje. Takže ne, to nejde. Podle takového žebříčku si někdo tento chytrý prsten koupí, protože ho zláká cena a to, že je označený jako dobrý, kvalitní, ale dostane akorát elektroodpad, který dává nepřesný data, když už nějaký teda vůbec dá. To prostě nejde. Takovýhle prsten
vám nedoporučuju. Místo toho se podíváme na chytrý prsten, který stojí nepatrně více. Učil jsem si ho od kolegy fitnessátora, který testuje spoustu chytrých prstenů, takže moc díky za zapůjčení. A jedná se o chytrý prsten s názvem Nova Ring, který vyjde na AliExpressu pouze na 2300 Kč, tedy 95 euro. Tak se pojďme podívat, co všechno nabízí. Z hlediska zpracování bych si určitě neřekl, že tenhle chytrý prsten stojí zlomek co konkurence. Působí kvalitně, je vyrobený ze slitiny titánia, má hezky zapuštěný veškerý senzory, tomu je tenký a dokonce i velmi lehký na úrovni Ultra Human prstenu. Takže zpracování a komfort nošení je velmi dobrý. Ze senzorů tady máme opět tu klasiku, tedy měření kroků přes akcelerometr, měření tepu přes optický senzor, k tomu měření okysličení krve a taky tady máme senzor teploty. To je taková ta základní výbava všech chytrých prstenů, kterou Nova Ring taky splňuje. Nabíječka tohle prstenu už je taky pokročilejší, ačkoliv se stále jedná o jednoduchý Pogo Pin, jako měl i předchozí EQ Ring prsten. Tak ale výrobce už ze nabíjení vymyslel daleko elegantněji. Máte tady tuhle hezkou nabíjecí kolébku a proto nabíjení nepůsobí tak lacině, jako u kabelu u předchozího EQ Ring prstenu. Výdrž prstenu Nova je z mých testů relativně dobrá. Průměrně jsem se dostal na 4,5 dne výdrže, což není excelentní, ale zároveň to není ani k zahození. Já osobně chválím to, že magnetický pin pro nabíjení je zapuštěný, není tak ostrý jako u předchozího EQ Ring prstenu, takže tady nejsou žádný kompromisy v komfortu při nošení. No a aplikace, ta na první dobrou vypadá velmi hezky, v podstatě bych se jí ani nebál přirovnat třeba aplikaci od Oura Ringu, konec konců design a rozhraní je téměř identický, takže tak nějak víme, odkud pochází inspirace. Dokonce i logo není tolik odlišný od Oura Ringu. Nutno říct, že data aplikace zobrazuje fakt hezky. V aplikaci najdete přehledný kruhový grafy s jednotlivýma složkama spánku, taky tam máte srozumitelný grafy, tepový frekvence, variability srdečního tepu, což jsou důležitý statistiky ke spánku. A nechybí třeba ani kontinuální měření teploty, což dokáže predikovat, zda na vás neleze nějaká nemoc. Pak jsou tady dokonce i pokročilý věci, který jsem mu takto levnýho prstenu fakt nečekal. Například předvídání menstruace a ovulace pro ženy, ale to jsem z jistých důvodů úplně nevyzkoušel. Taky potěšila široká sbírka sportovních aktivit, kdy opět můžete kombinovat GPS z telefonu a k tomu si tep měřit z chytrýho prstenu. Jsou tady aktivity jako lezení, rugby nebo třeba školení zdarma. U tý se zapotím vždycky nejvíc. Dále pak i oceňuji, že aplikace dává zajímavý vyhodnocení neboli jednotný score s popiskem, jak přesně se vám daří se spánkem a co můžete se svým tělem dělat. Ale bohužel tenhle hezký detail mám pouze u jednoho dne, u všech dalších mám pouze pomlčku, jako kdyby přestalo fungovat ono generování přes AI. Velmi hezky má Nova prsten udělaný i poznámky, kde si ke každému dni můžete sami napsat zpětnou vazbu, jak se cítíte, co jste jedli, jak jste se chovali. A tím se i retrospektivně můžete podívat, co vám se spánkem pomohlo a co vám nepomohlo. Celkově tady aplikaci chválím, za ty peníze úplně bez debat. Podporuje i připojení do Apple zdraví, hezky pracuje s grafama dlouhodobých trendů, taky dokáže data vzájemně porovnávat, dávat do kontextu a ukázat vám, zda se vám klidová tepovka snižuje nebo zvyšuje, tenhle progres se hodí. A překvapila mě i rychlost podpory. V aplikaci najdete možnost chatovat přímo s vývojářem, tak jsem ho upozornil na ony chybějící skóre připravenosti a během hodiny mi odepsal. To bylo velmi milý překvapení. Stěžovat si tady ale budu opět na češtinu, například jednotky u variability tepu vývojář označuje jako slečna, anebo slovíčko zaznamenat, třeba pro jednorázový měření tepu, to je tady označený jako opatření, to je hodně zvláštní. A ačkoliv aktualizace do téhle aplikace nevycházejí tak často, tak ale když se podíváte na recenzi fitnessátora, který mi prsten zapůjčil a který prsten taky recenzoval, tak jeho aplikace vypadala diametrálně jinak, takže je vidět, že se vývojář tak nějak snaží v rámci toho, za kolik prsten prodává. Ale velmi diskutabilní je potom kvalita senzorů a dat. Já když si například porovnám statistiky s Ultra Human prstenem, často jsou data úplně odlišný, hlavně co se týče měření REM fáze spánku. Hodně zvláštní jsou taky hodnoty tepu počas spánku. Nova Ring ukazuje občas i 90 tepů za minutu během spaní, což je nereálný. To bych nespal, ale reálně bych třeba byl v nějaký pomalý chůzi. Oproti tomu Ultra Human správně ukazuje klidovou tepovku okolo 50 tepů za minutu, takže data jsou hodně divný. A třeba upřímně ani nevím, jestli je dobrý se spoléhat na měření teploty, protože počas testování jsem měl každý den odchylku přesně o 0,11 stupně. Oproti tomu u dalších prstenů je ta odchylka každý den úplně jiná, ale tady je to furt stejný, takže taky jak předpokládám, že to nefunguje.
Z hlediska hardwaru je tento prsten za svou cenu hodně zajímavý. Je lehký, vypadá hezky, k tomu se i dobře nosí, chybí mu ale lepší certifikace třeba pro plavání, protože má IP67, což pro plavání fakt není. Taky výrobce bohužel nemá žádnou testovací sadu pro zjištění správné velikosti, takže zase berete šupleru a měříte si prst trošku netradičním způsobem. A k tomu se přidávají data v aplikaci, které dávají zvláštní výsledky a hrozně mě to mrzí, protože aplikace je hezká, ale je prostě vidět, že na ty data se nedá spolehnout a některé analýzy mi připadají i trochu zabugovaný. Osobně bych si tipl, že přesnost takovýhleho chytrýho prstenu bude někde okolo 70%, alespoň z mýho dlouhodobějšího testování. Co si tedy z dnešního videa o levných chytrých prstenech odnést? Za mě rozhodně to, že levný chytrý prsteny se stávají čím dál zajímavější. To, že za 2000 koupíte takto nabušený chytrý prsten po stránce senzorů, který má tenký profil, vypadá hezky, váží 0,0 prd a má relativně dobrou výdrž na baterku, to je obdivuhodný. Ale zároveň se bojím oba z těchto chytrých prstenů doporučit, obzvláště tento. Protože chytrý prsteny to je něco, co vám dává biofeedback. Dává vám data, podle kterých si upravujete třeba svoje návyky pro spaní, upravujete svoje sportovní aktivity a tak podobně. A nedá se fungovat s chytrým prstenem, který vám dává falešný čísla a je to skoro i generátor náhodných čísel. Osobně si tedy myslím, že kdo by si zakoupil takto levný chytrý prsten, asi by to pro něj bylo jenom dočasné řešení, protože by nebyl spokojen s aplikací a ve výsledku by si stejně koupil nějaký ten Ultra Human, Rincon nebo třeba Oura Ring. Ono totiž udělat hardware, to je věc jedna. Dneska, jak vidíte, věc i celkem jednoduchá, protože na AliExpressu najdete spoustu podobných chytrých prstenů, které vypadají podobně. Ale potom dodat k prstenu aplikaci, správně odfiltrovat šum ze senzorů, vyhodnocovat ty senzory, připravit vám hezký grafy, data, doporučovací algoritmy, to není jednoduchá záležitost. A je to vlastně i důvod, proč třeba Ultra Human prsten nebo Oura Ring stojí tak vysokou částku. Jenom taková zajímavost, když se podíváte do historie aktualizací Ultra Human aplikace, každý 2 až 4 dny vycházejí nový updaty. Tohle je věc, která se prostě nezaplatí z prstenu, který stojí 1500 nebo 2000 korun. Ale hrozně rád jsem si tyhle dostupnější alternativy vyzkoušel. Děkuju fitnessátorovi, který mi poskytl nova prstena testování, rozhodně se podívejte na jeho kanál. A pokud byste chtěli si připlatit, což osobně doporučuji, tak se podívejte na moji dlouhodobou recenzi prstenu zde. Je to Ultra Human prsten, který testuju dlouhodobě, ukazoval jsem tam nějaký aktualizace po delším čase používání, tak se podívejte. My se uvidíme zase příště, mějte se hezky a čau.